nás u dalšího výkladu, milí, jeby a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Vy budete mít strašně velkou potřebu komunikovat. Komunikace, komunikace, komunikace. Jenže zase ty vaše obavy, hejbičky, hejbičky. Komu co smíte říct, jestli tomu člověku můžete důvěřovat, jestli je to opravdu na místě najednou takhle. Máte, vy totiž máte potřebu, jak jste se vždycky hlídali a byli jste takový jako hodně uzemnění v těch komunikacích a byli jste takový bázliví, někteří jste byli bázliví, někteří jste byli víc opatrnější, tak najednou prostě máte pocit najednou komunikace. Jenom chcete komunikovat. To je proud komunikace slov, nápadů, krásných energií, jenže najednou vaše vlastně jako by to stají já. Vlastně jednou chytne za tu nohu a říká, ne, pojď si dávat pozor, ne, pojď si dávat pozor, ty nemůžeš být tak otevřený. Pokud do tohohle ryby půjdete s takovýhlema obavama a s takovýhlema myšlenkama svýho starého já, protože jste prošli ohromnou proměnou ryby. Rybičky, rybičky. Pokud do tohohle půjdete takhle, jakoby, tak... opatrnosti není všeho moc škodí. Jenže vy najednou máte pocit, že můžete, že najednou se vám vrací ta energie prostě dožil, prostě teď nežešíte nějaký nesmysly. Nejenom, že neřešíte nějaký nesmysly, věci, se kterýma nemůžete hnout, ale ať máte těžký období, tak vy jste přišli totiž na to, jak to těžký období překonat. To klobouk dolů. Vy najednou totiž vidíte svět a lidi úplně v jiných energiích, vidíte úplně jinak. Jo. A teď najednou se koukáte na to svý starý a říkáte sami sobě, proč já blbec jsem se tak dlouho mlátil do hlavy o tu zeď, když jsem vlastně ani nemusel. Koukáte na to stají svoje já. A už se tam nikdy nedostanete do toho stajího svýho já. To je super. Cítíte se svobodnější, aspoň vnitřně. Cítíte, že jo? Ale to stají vaše já ještě mám tam klepe na dveře a ještě vás chytá za tu nohu, jo? Pojďte se bát. Pojďte nedůvěřovat, jo? Prostě... Říkám, opatrnost, ano. Jsou lidi, kteří naši důvěru budou chtít vždycky zneužívat, jako jo, a... Jenomže tohleto je by už... Přeci všechno přeci víte, jo. Jenže vy máte teď pocit tolik energie, jakoby v té komunikaci, v té touze v té komunikovat. Jo. Chcete pustit najednou další jiný lidi do svýho života, do svýho jakoby světa. Tady to, pochopili jste, že nějaký lidi prostě s vámi v životě dál už prostě nepůjdou, protože oni byli součástí vašeho já a bylo to, i když je to pro vás bolestná zkušenost, i když jste si přáli by určitě, aby to takhle nedopadlo s nějakýma lidma, tak vidíte, že prostě nějaký lidi se nechtějí hnout z místa a to jsou ty, kteří vás jakoby chtějí táhnout zpátky na tu druhou stranu, abyste se báli rozhodovat sami za sebe, abyste nebyli volní, abyste žili v nějakých škatulkách, do kterých vás tyhle ty lidi chtěli nadspat, vytáhnout vás, mi to přijde jako její herčky. Jen si pohrát, dát vás zase zpátky do bedínky, vytáhnout jenom, když vás potřebují. Vy už totiž nejste pod sebou. Konečně.
konečně začínáte fungovat více sami za sebe, což je super. Ale jak naložit s tím, nad tím, co lidem říct můžete a co říct lidem nemůžete? To je ještě pro vás učení. Tohle je ještě pro vás učení, milé jebičky. Tohle ještě je pro vás učení. Musíte to, nebo vy nemusíte, ale měli byste to uchopit v těch energiích víc, jako by, jo. Víc dát na tu svoji intuici. Pokud máte pocit, vy totiž to chcete všechno říkat jakoby na té rozumové úrovni. Je super, že chcete povídat i na jiný téma, než jste s lidmi byli taky zvyklí, zvláštní. Ale proč ne? Jo, je to vaše, proč ne? To jste se naučili, že máte nové poznatky, nové objevy. U někoho mi to jde až do nějaký spirituality. No, budíš, proč ne? Taky zajímavý téma. Cítím v tom ženskou energii. Nikdo se chce věnovat tanec zpěv tady, vidím. Taky krásné. Ale to s tou energií, to se budete muset ještě naučit sami. Ano, to máte, jakoby říkám, na té vědomé úrovni. Máte tam velkou touhu tohleto všechno dělat, jo? Ale už tam máte nějakou jakoby bezdu vašeho podvědomí. To už je vaše podvědomí. Mám, nemám a ten strach, jo? Ten strach, který vás tam jakoby ještě drží, jo? Za tu nohu. Záleží, jak s tím strachem naložíte. Jakým jako budete zpracovávat. Pokud budete zpracovávat, samozřejmě, já jenom říkám, co mi říkají pro vás karty. Já vám budu psát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.